Takže čau lidi, já vás vítám u dalšího videa. Dnes to bude ukázka mého serveru. OK, můžeme tady začít takovýmto hrátkem malinkým. Na to pistonové dveře. Rozevřít. Portál do PvP zóny. Tady máme grill a stoleček. Jak můžete vidět. OK. Ne, nevím, to se tam bylo jedno. Takže můžeme jít sem takhle, všechno vede do... Ne, že to mi trošku nějak rozklípovaný. Tam tady máme zamešek, tady máme záchod, vanu a stůl. Takhle vylezím nahoru. Tady máme, tenhle záchod tady nemá co dělat. OK, tady máme televizi a tady máme počítač. Tady máme takové židli. A máme tady počítač, můžeme, vidíte, máme tam Minecraft. Ale nevím, proč není klávesnice udělaná, ale jedno. Tady ledničku. Tak nějak. Takže můžeme jít dolů. No, to bude asi z toho ledničku všechno. Tady máme normální vesnici ze sídu. Jaký máte ten síd na tu vesnici. Tady je dostavená věž. To je takový malý dungeon. Nějakou odměnu o VIP a DP kit a Diamond brnění. Tady má nedostavená vila. Tady máme to město. Je to ještě to moje stará plošínka, ještě ze starých videí. No, tady máme tento strom, já přivolám den. No, tak. OK, máme to. Tady máme takovýhle strom, takovýhle domek ve stromě, ne na stromě. Tady auto, které doopravdy jezdí, když mu sem strčíte na tento piston, racing block, já jsem na to na starém kanále tutoriál, takže ho možná budu dělat znova na tento kanál. OK, ta village. Jo, a tamhle ještě, tady jsou koleje. To je přepojka na páčku, že když jdete, tak si změníte směr, jestli ho chcete změnit. Tento server ale ještě není takže se na něj nemůžete připojit. To já ještě musím nějak pořešit, dělat před nějakou aplikaci, jo, lidi. Takže zatím na něj nikdo nemůže, kromě třeba mě nebo Kivyho, nebo asi někdo, kdo bydlí blízko mě, třeba Kivyho bydlí blízko mě. Takže on se tam se mnou může zahrát. Ne. Ne. Jo, moc velký lidi nějaký. Tady nevím, co se děje. OK, sorry, ono mi to nějak spadlo.
hodiny zapínat. Přesto tohle video vydám, nebojte, je tam jenom úplná kravina, je to tam jenom nějaký, je tam jenom takhle pár bloků, na tom je napsaná cedulka velkom a tam má být hodně zoo, jinak tam nic víc není. A já jsem chtěl tohle video vydat, takže OK, jo, tak čau.